Lidi, slyšíte to? Co to je sakra za zvuky? Děláte si ze mě srandu, že jsem se znova dostal zase do nějakého vězení? A jsou tady všude zombíci? To se mi přestává líbit. Čus, se zase Živeníka a dneska už Živeníka z dalšího escapeu z Minecraftu a lidi, dneska se do toho úplně totálně krásně pustíme, protože máme tady nový prison, kde, jak vidíte, jsou tady všude zombíci. Toto nebude jenom o tom utéct z vězení, tady bude i o tom, aby jsme utekli před zombíkama a nechcípli. Takže já jsem celkem hodně zvědavý ty krásy, jak toto reálně bude vypadat, protože musím říct, že se mi to celkem začíná líbit, ale začínám se to docela i dost obávat. Takže pokud se vám bude veliko líbit, lidi, nezapomeňte hodit like a když tady budeme do nějakých těch klasických 800 likeů, bude to parádička. A my se jdeme do toho pořádně vrhnout. Musíme odsud nějak se dostat, protože tady máme zároveň plakát, že návrat Jediho, co jsme my? Návrat krásného Jediho do vězení, že jo, logicky. Ale ne lidi, pojďme se do toho vrhnout. Musíme tady třeba najít nějaký ten crowbar. Dobře, máme tady nějakou konečně zbraň, kterou můžeme nějak využít proti těm zombíkům. Jenže problém je to, že já vůbec nevím, jako jak se mám sakra dostat vůbec jako tady z té cely, což já jako můžu tady, počkej, book and quill, mám v tom něco napsáno, tady máme escape plan od nějakýho Aleka, if I get the hinge on the jail door will, počkej, kde ale najdu hinge, to by mě celkem jakože docela dost zajímalo, protože jestli, hele, tady ještě máme nějakou čestu, ale tam teda není žádná teda jako věc, já jsem trošku očičkával, jakože potím ještě jako něco najdeme tajného, ale evidentně tam teda vůbec nic není, sakra jsem něco poničil, co to sakra, bedding link. Dobře. Ne lidi, co tu zase? To by se líbilo makině, na 100%. To kdyby tady byla makina, tak prostě prdí jak mněv. No dobře, takže já se teda musím odsud teda nějak dostat. Tohleto bude ještě docela vtipný, protože fakt nevím jakože jak. Ale nicméně zkusíme teda vzít ten crowbar a zkusíme to takhle tady nějak jako vymlátit, nebo jestli to teda půjde, můžu to tak jako nějak tady, hej, zatím teda jako vůbec nic nefunguje, teda jako abych se přiznal, co jsem teda měl v plánu. Nemám ještě něco tamhle nahoře, tam vypadá jak nějaký komínek, hele. Pojďme se mrknout, jestli můžu tam nějak vylézt třeba. Pokud by to šlo, tak nejde to nějak vylézt tam. To se mi přestává líbit, ty kráso, protože já přestávám jako doma vědět, jak se mám vůbec někam teda jako reálně dostat. To je úplně špatný. Nechci mi říkat, ale teda ta knížka mi přijde teda úplně ten plán, co tady je napsaný, že je úplně k ničemu. Takže prostě to někam vyhodíme. Co se děje? Proč tady mám zase tu. Dobře, no, prostě hodíme to. Kámo, cože? Co se? Co? Jak to, že najednou z něčeho nic jsem to vytopil tady a mě se otevřely dveře? To mi teda lidi vysvětlete, nicméně konečně bychom se dostali teda dovnitř. Pojďme rychle tím pádem zdrhnout odsud nebo pozabít všechny tyhle ty zombíky, protože tady máme koukám zombíky, který po nás teda instantně teda půjdou. Abych se přiznal, tak vůbec, ale vůbec nevím, kam bych měl jít. Tady potřebuji nějaký kód, takže tohle bude ještě hodně vtipný. Jako, musím říct, že tohle by mě teda fakt jako nenapadlo, že to tak bude fungovat. A je lidi, sprchy. Máme tady sprchy. A sprchy se zombíkama, to není dobrá varianta, teda co si budem, to není dobrá jako kombinace sprchy a zombíci. Já nechci být osahávaný od zombíku, teda jako co si budem, no. Nicméně musíme teda odsud nějak rychle zdrhnout, protože tohoto teda už se mi přestává líbit. Zombíci se na mě tady začali tlačit hezky ve sprchách, to není fakt dobrý. A my budeme se kouknout třeba nahoru, protože, hele, počkej, tady něco máme. Kámo, nějaký partikly tady máme, počkej, nevypadá to, že by to ale nějak jako, počkej, to nefunguje, kámo. Co se tady teďko, dáme, počkej, možná můžu někam jít. Nice, tam možná budu moc otevřít všechny cely, ale jestli otevřeme všechny cely, tak všude budou zombíci a to se mi teda přestává moc líbit, no. Běž do háje, kámo, běž pryč, ok, co to tady můžeme najít, hele. Open jail cells, fakt že jo, kámo, já to... Pistole! Pojď sem, běž pryč. Kámo, všechny zombíky musíme zabít. Všechny zombíky musím zastřelit. Dělej, musíš to zastřelit. Máš, vypadá to, že neomezený náboj. Kolik jich tu je? To se mi moc nelíbí, ty krása, že tam máme takových zombíků. To jako fakt není moc dobrý. Počkej, tady můžu spojit pistoli s tímhle tím a získám lepší pistoli. Když tam dám scope tenhle lepší, tak budu mít ještě lepší scope. Kámo, takže tahle pistol vypadá velmi, velmi dobře, ty krása. To se mi docela začíná líbit, ale to vypadá velmi dobře. Ale tak já musím nejdřív ty zombíky, co tady teďko ze zhora nějak pozabíjet, protože abych se hlavně dostal takhle hezky tady nahoru. Ježíš Maria, co tady teďko řešíte? Vypadněte pryč, kámo. Já Ježíš má těch zombíků tady fakt hodně, kámo. Těch zombíků je tady fakt hodně. Co je ve sledu? To jsou náboje, jasně. Takže zatím, jo, počkej, abych si měl asi přebít, že jo. Takže já to musím takhle fakt přebíjet a podle toho, jak to tam je dole, ten bar u toho, té pistolky, tak to znamená, jak moc je nabitá. Aha, a já, že to je jak moc je opotřebená, jsem si spíš jako ráně myslel, no ale tak nevadí. Já teda budu muset sebrat si teda všechny náboje, protože jinak jsme úplně
úplně totálně v... A zároveň jsem tady viděl, že tady dokonce i brokovnice lidi. Pojďme využít brokovnici. Kámo, tak to vypadá velmi dobře. Ale teda na těch zombíkách to teda moc jako. No, ne, lidi, my tady chcípnem. Už zase chcípnem, bože můj. No dobře, tak aspoň jsem se těch zombíků teďko tam tu teda zbavil. No ale tamhle se nám to teda snad jako doufám nějak otevřel, anebo já budu muset teda asi nejspíš najít teda nějaký určitý místo, kde teda budu muset sebrat nějaký ten kód, protože já teda nevím, kde ten kód mám teda sebrat. Nejspíš tady bude někde nějaká čestka s tím kódem, předpokládám, protože nic jiného mě teďko jako nenapadá, kde by to teda jako mohlo být, ale žádný kód tady teda jako nevidím, jo. Když jsme si teda otevřeli ty cely, tak jsem trošku očekával, ale ono prdlajs. Takže možná to bude někde tamhle na druhé straně, třeba jako očekávám, počkej, pravý tlačítko, můžu si to hezky, to je dobrý zoom takhle jako na dálku, ty krása, to se mi líbí, to je velmi dobré, to se mi hodně líbí, ale stejně tak či tak můžu střílet, že jo, takhle a úplně v pohodě do těch hlav, že jo, ale trošku jsem očekával, že když budem střílet do hlav, budem dávat třeba větší damage, ale zatím mi to teda tak vůbec jako nepřijde, teda jako. Sakra, ty zombici už mi mají teďko na něj nahoře, tak to není moc dobrý, oni má chodí i nahoru, tak to je špatný. Potřebuji, aby všichni zombici teda šli dolů, abych se teda zbavil těch nahoře, abych tam teda nemusel vůbec chodit, ale říkám si, že možná ten kód bude držet jeden z těch zombíků a mně přijde, že tamhle ten jeden, já jsem ho trošičku teďko tady chvilku sledoval, že je takovej zvláštní, protože on tady neustále čumí. Oh, no jasně, kámo, máme tady kód a jaký je kód? 8952, dobře, takže musíme se teda teďko rychle dostat tady k tomu hackování, chápem se, kam po dole tam jich je. A 8952, dobrý, máme to otevřený, můžeme zdrhnout a počkej, zavři dveře za sebou. Zavři to za sebou, kámo, zavři to. Ne, tak jo, zavřu to, dobrý. Oh, už jsem se jako, že to nebudu moc za sebou zavřít a oni za mnou všichni půjdou, ty kráso. Kdyby za mnou všichni šli, tak jsme tak totálně instantně mrtví. Jinak, tady máme teda security office, kde teda potřebujeme najít nějaký kód, nebo nějaký místo, kde, jak to říct, no, budeme mít klíč, chápem se, musíme najít klíč, to je to nejdůležitější. Moc jsem se do toho nějak tady zapletl. ale pozor, tady jsou zombíci taky, takže to si musíme dát teda pozor. Kde ale najdeme klíč? Ty kráso, to se mi moc nelíbí, protože tady jsou normálně zombíci s pistolema. To fakt není moc dobrý. On má samopalné. Kámo, on má sapík. To není moc dobrý. To není moc dobrý. Jak si to sakra představujete? Dobrý, je po něm. Vypadla z něho zbraň? Ne, nevypadla, tak to je celkem špatný zase na jednu stranu. Dobře, tak tady to je taky zamčený. Tak kde najdeme teda. Kámo, co se to tady děje? Proč to tady hoří? Tam asi nejspíš nemůžu. Když má zase po mě, rychle lidi, pomozte mi. Pomozte. Já mám náboj do brokovnice, dostat jak srandu, ne. Jak to jsme to celkem pozdělá. Počkej, nějaký kód jsem dostal. Ono to šlo za mnou. Tak co to bude tentokrát? Kouknu. Book and Quill, to je další. Tak počkej, já se musím teda někam dostat do ústraní, abych teda od nich utek, aby oni teda za mnou furt neustále nechodili, že jo. Takže Book and Quill, ukáž. Počkej. Chcípni už, kámo. Ty máš na sobě armor, takže jsi lepší. Já tě chápu, že jsi lepší ještě ostatní, ale prostě neotravuj. OK, hele, Book and Quill, co tam máme napsáno? Escape plan failure. I tried using the solitary cell's key to loosen the shower drain. It didn't work. OK, tak evidentně asi víme, kde najdeme ten klíč. Kdo zase po mně střílí? Další týpek, cože? Proč se tady furt spavnujou týpci, který mají doma tady ty zbraně? Kde se to sakra bere, boha? Proč já z nich nedostanu aspoň nějakou tu zbraň, když už teda je to nějaká, teda nějaký ten prostě sapík, chápem se. Bylo by to super, kdyby to takhle šlo, ale bohužel no. Hele, sem se musíme teda dostat. Ježišmarja, zase další týpek, co mě otravuje jenom. Běž do háje, dělej. Cípni. Dobrý, zabil jsem ho. A můžu otevřít tohleto? Nemůžu otevřít. Jak mám otevřít, když se tam mám dostat na záchodky? Se musím dostat na záchodky nějak, ne? Počkej, musíme to nějak vyřešit. Moc se mi to akát nelíbí, protože těch zombíků je furt tolik. To je šílený. Dobře, počkej, já to zkusím se tam dostat takhle. Tak, teďko jsem je oběhnul a. Ha, otevřel jsem to. Nakonec se mi to podařilo. Takže někde by tady měl být ten klíč, lidi, jo? By někde tady v těch sprchách. Takže na to jsem teda celkem ráně zvědavej, ale hlavně, zombíci mě zase zabijou, jako vždycky. Hele, tady je ten klíč, kámo, vidíte ho tam? Já už vím, kde je klíč, takže stačí, když já tam akorát jenom dojdu k tomu, seberu to a vypadnu. Jenže problém je, že tady těch zombíků je strašně moc, takže to se mi moc jako nelíbí. Počkej, teď se bych docela dost zabil. Hele, to je ten klíč, mám klíč. Paráda, pojďme ho zdrhnout. A jaký je to vůbec klíč? Já, abych se přiznal, tak vůbec nevím. Solitary cell key. To vůbec nevím, kde je. Možná to bude tady někde na té druhé straně nějaká možnost to tady nějak otevřít. Možná. Musíme to nějak vyzkoušet. To bude tady? Close it? Ne, to počkej, to bude to tam nahoře? Jak jsme o tom mluvili? Tady do kuchyně předpokládám, že to asi nebude jako
klíč, jo, to asi jako reálně nebude, no. Ale tady nahoru můžu jít? Schválně. Jo, dobré ono. Security office? Ne, solitary can be placed on iron block. Musíme hledat ironový blok, lidi, jo. Takže hledám ironový blok, abych to tam teda na tom mohl placenout a otevřít. Ještě ty lidi, tam to všechno normálně hoří, to je totálně šílený. Liberator taky není, yard to taky, tam potřebujeme k nějaký key. To je šílený, já nevím, kam to mám prostě placenout, tepe. Hele, počkej, a teď to nehoří, já myslím, že teď to má taky hořet. Tak to jsem se docela tady jako, no, zmýlil, abych se přiznal. Proč je tady to trošičku takový jako jinačí, vidíte to tady sami? Trošku takový zvláštní, ale nevidím, že by tady byl nějaký ironový blok, takže se asi nikam tudy jako moc dostat jako nemůžem. Trošku mi to teda jako zaráží tohleto, protože já nevím, kam to mám teda placenout. Ještě se jdu kouknout schválně sem, jestli to nemám placenout někam tady. I když já předpokládám, že tady to placovat asi nikam nebudu, jenže já musím ty zombíky nějak totálně odtáhnout od tamtuť, protože je to tady docela jako chaotický teda, jako abych se přiznal. Co tady? Tady nemůžu taky nic? Ne, tady taky nemůžu, bohužel v těch koupelnách teda nemůžu dělat vůbec nic, takže celkem škoda, no nevadí. Nicméně tamhle ty zombíci teda jdou pryč od tamtuť, takže ještě to vyzkoušíme teda, abych to teda placenul teda někam tady, jo. Jako jestli to můžu placovat tady nahoře, tak by to bylo velmi, velmi jako dobré, co si budem, že já zase jsem chcípnul, no. Lidi, maximálně, co mi tak jako ještě teďko jako napadlo, protože jsem se na to koukal teďko ze spoda, tak je, že bych to tady přeskákal, jo, protože tady je žebřík, kámo. Já to musím přeskákat na tu druhou stranu, protože tady je to zborcený a z druhé strany je to tam zapálený, takže já se tam jako vlastně nemůžu vůbec jako dostat, ale díky bohu, už jsme konečně tady. No a já teda můžu asi, jasně, hele, solitary confinement. Já jsem v podstatě ten klíč vůbec nepotřeboval. Počkej, ten klíč musím asi sem. OK, otevřel jsem to. Hele, čestka. Bio zbraň, cože? Kámo, co to je za zbraň? Kámo. Tak tohoto je mega hustý. Jestli tohoto takhle tady můžu takhle teďko pomalu jestli zabíjet ty zombíky, tak tohoto bude hodně hustý, že teda teď mi došly zrovna náboje a to už moc hezký není, kámo. To už moc hezký není, ale zároveň tady mám teda náboje do brokovnice, takže to můžem taky využít. Kámo, koukej, jak úplně krásně odlítávají, ten nádhera. A teď jenom musím najít nějakou správnou čestku, protože někde to tady teda musí být. Tamhle ještě nějaká byla čestka. Můžu ještě sebrat odsud něco? Ne, nemůžu. Celkem jako docela dost mě mrzí ty náboje právě z té dobrý zbraně. I tam, že čestka. Někdy jste úplně luxusní lidi, já to musím teďko celý zase oběhnout, úplně celý od začátku zase, protože prostě tam mě zabili, že jo, jako kdo si na to má sakra dávat pozor, že tam prostě nesmím umírat, že jo. Jsme tady zpátky, takže pojďme to tady teďko zase tady nějak prošmejdit, OK, plamenomet, kámo, plamenomet, to chci, kámo, to chci vidět, jak bude fungovat plamenomet. A kád mi řekněte, jak to, že se sakra ty zbraně dostanou tady takhle do těch míst, jako to mě fakt jako dostává teda, jako abych se přiznal. Kámo, plamenomet, tak to je mega hustý. To je mega hustý, kámo, takový dobrý plamenomet. To je fakt cool. OK, a ještě mám machine pistol, no tak to si taky tady vyměníme. Pojď, machine pistol, tak to potom budeme používat. Jinak pojďme to teda prohlídnout, jestli tady jsme teda něco neto. A počkej, co tady máme? Nějaká karta, počkej, tak password dáme do háje. A co to je za kartu? Library access card, jasně, takže můžeme teda konečně do knihovny. Tak to je paráda, třeba tam najdeme zase nějaký další náboje, nebo nějaký další zbraně, nebo uvidíme. Pojďme se teda mrknout do té knihovny. Ta knihovna by měla být teda tímhletím směrem, protože už teda víme, kde teda nám můžeme najít, takže jsem na to celkem zvědavej. Hele, knihovna, otevřeli se nám rovnou dveře, máme tady nějaký teda, nějaký zombíky zase, takže úžasný. Tak použijem plamenomet, doufám, že to tady nezačne teda všechno hořet, pokud jo, tak by to bylo docela špatný, co si budem. Hele, jeden zombík ještě, hele, jo, parádička, mám tady nějaký náboje, nebo něco, co bych mohl využít, vypadá to, že spíš asi ne, a nejspíš tady po tom žebříku teda budu muset já asi vylézt, no. Jak to teda vypadá. Tak a dobrý, jsme tady. Nemůžu tady něco sehnat? Ne, nemůžu. Kámo, teď mi řekni, že tady ještě budou zombíci další a bude to docela jako, co si budem. Když zatím teda asi tady nejsou, ale budu tady muset asi nějak takhle krásně přeskákat, takže taky nějaký menší parkourek. Tam musím to teďko momentálně podělat, takže úžasný. Ale já se lidi nevzdám, já prostě chci utéct tady z této podělané věznice, takže já se musím ten parkour tady naučit a nějak to dát prostě budu muset. Dobrý, jsem tam, hezky krásně.
krásně na podruhý, ne skoro na potřetí, ale nevadí. A my jsme teda někde teďko v té knihovně a měli bychom tady nejspíš asi najít nějakou knížku, co mi to teďko tady teda píše. Takže pojďme se mrknout, třeba po nějakých těch knížkách, které tady jen tak prostě ležej, nebo nevím, co mi to tady teďko napsalo. Jasně, prej se máme teda kouknout teda fakt jako, Light Machine Gun, no tak to beru a máme i náboje, dokonce nějaký knížky tady jsou ty kráso. Můžeš mi sakra říct, kdo dává samopaly tady do těch knihoven? To by mě jako fakt reálně zajímalo lidi, ale prostě WTF, prostě kdo to tam sakra jako dává, jako to by mě fakt jako reálně zajímalo. Hele, nevadí, tak to tady pomalu jistě prostě takhle prošacovávám, mám krásně closet key, ale já to tady teda ještě prošacuju trošičku víc, protože očekávám, že tady asi nejspíš budou ještě nějaký zbraně, protože když jsem tady teďko našel light machine gunu, tak prostě někde tady bude asi nejspíš ještě nějaká zbraň, takže pojďme to tady prošacovat, nebo aspoň teda náboje, vidíte, hele, náboje do brokovnice krásně, takže úplně totálně ideál. Dobrý, takže už tady teda nakonec nic nebylo, ale jako musím říct, že tohle si fakt užiju, tohle na toho se fakt docela dost těším, až teda budu moci s tímhletím střílet a pojďme teda zajít momentálně teda zpátky a dáme tam teda ten klíč, já jsem osobně zvědavý, co se teda tam odemkne, kam se teda teďkom teda zase dostanem, takže tady to hezky otevři a yard, jasně, tady teda můžu se potom dostat ven. No vlastně ten prison je vlastně, nebo escape prison je vlastně předělávka prvního escape prisonu, který jsme v podstatě hráli v té naší time travel adventuře, jakoby jak teďkom teda natáčíme společně, takže to je docela zajímavý, že to takhle předělali, že tam máte prostě jenom takhle zombíky. Vypadá to docela zajímavě, hele, týpek, pěkně jsem umřel. No ale nevadí, ale já jsem ho teda aspoň taky zabil, takže aspoň je to jedna jedna, kámo. Kámo, hej, pěkně. Pěkně dávám. Dobrý útoky. To je hustý. Hej, closet je tady. Takže pojďme to otevřít. OK, rovnou si zavři za sebou. Kámo, hele, no má, tady mám na sebe armor. Tak počkej, já ten armor si dám na sebe hezky, děkuji. A samozřejmě náboje. Náboje, ty jsou prostě lidi důležitý, ty prostě musíme mít. A ježiš, má tady to, těch nábojů je. Těch nábojů, assault rifle, kámo, nice. No hned beru prostě. To chceš tohleto prostě. OK, ještě tady náboje, díky. Já už to nemám kam dát ty náboje. Tepe šílený. Tak počkej, password můžeme dát dohájet, tohle taky můžeme dohájet. Ty pistolky taky, protože pistolky už používat nebudem. Hlavně potřebuji teďko náboje, že jo? To pro mě asi nejdůležitější. Takže všechno to dáme. A ještě náboje, díky. A ideál. Co jsme tady odsud teda sebrali? Co jsme tady teda měli ukrát? Já, abych se přiznal, tak teda vůbec nevím, protože jaksi jsme nenašli podle mě jako nějak extra jako nic. Já jsem trošičku očekával, že tady jako něco najdem, co by nám pomohlo potom dál, že jo. V podstatě lidi, jak jsme byli právě v té knihovně, tak jsme tam zároveň teda i našli nějakou knížku. A byl tam kód, kde byl 5379. Otevřel se nám konečně tady ten venek a prej jeden z těch zombíků by měl mít klíč od security office. Předpokládám, že to bude tenhle ten, který je takový asi nejvíc hlídaný, takže vytáhneme hezky light machine gunu a pojďme to tady krásně teda pozabíjet. Jenže no, vypadá to, že teda on to teda neměl, tak to je docela dost teda naprd, abych se přiznal, trošku jsem to takhle teda nečekal, že to takhle failnem, ale tak jakože nevadí, pojďme, klíč, počkej, ale já to musím trošičku víc pozabíjet tady, protože to se mi moc jako nelíbí, pojďme to tady trošičku víc pozabíjet a, kámo, ne, já nemám náboje, já jsem si myslel, že budu mít náboje, ale nemám, no tak to je hrozně naprd, plamenomet, kámo, pořádně to tady musíme, já už nemám taky náboje do plamenometu, to si děláš srandu, jak to, že ne, já jsem si myslel, že to jdou ty normální náboje a ono prdlajs, a tak máme aspoň tohleto. Takže hezky krásně s tou machine gunou budeme tady krásně po nich střílet. Musíme je lidi nejdřív pozabíjet, abychom se tady mohli tady k něčemu teda konečně dostat. Nebo OK, počkej, co já můžu vyhodit? Crowbar. OK, seber to. Sebral jsem to? Nesebral jsem to. Potřebuju to nějak udělat. Počkej, já mám zároveň ještě tady tuhletu zbraň, takže bychom teda mohli takhle krásně s nima taky střílet. Jenom doufám, že teda mi ty náboje jako se do toho půjdou. Jo, ty náboje do toho půjdou. Takže že mu to dělá po jednom. On to tam dává po jednom lidi, tak to je hrozný. Tak to je fakt jako špatný. To je fakt špatný. Počkej, sebral jsem to teda nebo ne, ten klíč, ale nevím. Mně přijde jako kdybych to. Ne, já jsem to nesebral. Kde se to teda nachází? Mně přijde, jak kdyby jeden z těch zombíků to sebral, nebo já nevím. Kámo, kde to je? Počkej, aha, to je ono. Security office key. OK, takže máme klíček, lidi, už můžeme tam hezky jít. Dobře, na to jsem fakt zvědavý, ty krásno. Na to jsem zvědavý, kam se teda mám dáčko v tuto chvíli dostanem a co tam jako najdem, že jo? Takže uvidíme. Jo, tak si to můžu akorát otevřít na pořád, jasně, chápu. OK, tak mezi tím domů, že tě můžeš nabíjet, po jednom teda sice, ale jako můžeš, že jo, dovolím ti to.
Tady máme teda dalšího zombíka, takže hezky ho tady pozabíjíme, děkuji. Klíč mám, odemkni to. A kam se to teda dostaneme? Máme tady nějakýho týpka, jmenuje se Jack. I don't have much longer to live. Oh, počkej, on evidentně za chviličku teda umře. A jsem, počkej, on teda prej započal ten escape z toho jailu. Minigun! Oh, tak tohle vypadá velmi, velmi dobře. Basic ammo, tady koukám, že vypadá to, nebo mně se zdá, jako kdyby to vypadalo úplně totálně jinak, ale je to v podstatě jedno a to samý, že jo? Vypadá to aspoň na to teda tak, já doufám, že tohoto miniganu můžu reloadovat, že jo? Jo, ale po jednom sice taky, no, ale je to docela dost na prd. Hele, takže cell doors, otevřel jsem kompletně všechno a já teď jenom doufám, že se mi odemklo i něco venku, protože pokud ne, tak jsme úplně totálně v řiti, protože už jako fakt nevím, co bychom tady teda měli dál potom jako teda dál dělat, že jo? Takže přeje nám teda hodně štěstí, já si teda beru miniganu a pojďme hezky na ty zombíky venku, krásně si tam s nima teda pohrajem a co to sakra, kdo zase po mě střílí, tamhle týpek, dělej, zabo, dobrý, je mrtvej, už po mě střílet nebude, mám jedno HPčko lidi, nesmíme tady teďko umřít, doufám, že jenom tady teda se mi to nějak otevřelo, protože mi přijde, že se mi to teda vůbec jako tady nikde neotevřelo, vidíte to, já teď jako nevím, kudy mám zdrhnout, počkej, to se mi fakt nelíbí, já nemám kudy zdrhnout, co teď, maximálně teď můžu takhle miniganou teda trefovat zombíky, ale teďko jediný, co můžu jako dělat, že jo? A nebo teda se nabíjet po jednom, to je šílený tohleto a zase jsem se respavnul. Teď já se nakonec možná myslím, jestli nemám najít nějakou možná cestu skrze záchody, protože mi to přijde, že to je asi jediná možná varianta, protože... Počkej, co to tady možná vidím? Hele. Takže nejsou to přímo jakože záchody, ale něco jsem tady našel, čušte na to. Možná tady tudy fakt můžeme utéct? Počkej, tak na to jsem celkem jako reálně zvědavý, jestli fakt ta cesta... Možná to fakt funguje, kámo. Počkej, nejde ten týpek, náhodou ten, jak jsme ho tady poprvé načapali právě, že on tam jako umíral, že už to nestihne dát dál. Vypadá to, že byl to on. Vypadá to fakt, že to je ono, že má ten příběh, co jsme měli jakoby minule, takže evidentně prostě na sebe takhle krásně navazuje ty kráso, že se tady prostě stala zombie apokalypsa, jako musím říct, že jako hustý ty kráso, abych se přiznal, jak to takhle na sebe možná navazuje. Tohle je fakt šílený. Nicméně jsou tady teda i dole zombíci, což je docela vtipný teda, jako že se tady i dokonce teda taky objevili, ale tak ok, why not, prostě v pohodě, jako nějaké tady prostě ty zombíky pozabíjíme, musíme se jaká teda odsud nějak vymanit, i když já osobně teda vůbec jako nevím jak, protože teda, no, je jich tady strašně moc, takže tohoto bude ještě docela vtipný, z tohohle labirintu se nějak vymanit, jo. Dobře, další týpek, ok, pomalu, ale jistě prostě se jako snažím odsud teda dostat, no, dobrý, mám ho, jako, ale zatím by teda přijde, že chodíme teda v kruhu hrozně, jako, počkej, možná tady tudy, možná, nevím, hrozně v kruhu tady chodíme, to je šílený, to je hrozně do kolečka tady prostě musíte chodit, šmaria, já se tady vůbec nevyznám, hej, já chodím furt blbě, já chodím lidi furt blbě, má v Robloxu mi ty labirinty jdou, ale tady mi to prostě vůbec nejde tady, jako abych se přiznal, hele, další típek, ok, v pohodě, dobrý, můžeme zase reloadovat, já se snažím furt neustále reloadovat, když teda mám teda nemusím tady po někom střílet, a našel jsem cestu, dobrý, takže můžeme v pohodě tady to krásně teda přeskákat, i když nevím, proč bych teda nemohl tady do tohohle skočit, no co by se dalo dělat, že jo, ale koukám, že jo, musím to takhle přeskákat, abych se dostal takhle sem, že jo, logika, boha, typni, dobrý, máme ho zabitý, jo, tak já bych si možná ještě tady někam dal teda brokovnici, protože, aha, já jsem tu brokovnici dal někam do řitě, takže super, já brokovnici vůbec nemám, tak to je fakt jako úžasný, jako to jsem fakt jako nevěděl, že jsem brokovnici dal do háje, no, to chceš vědět prostě, no, co si budem, nicméně já zas musím hrát další teda chodbu, jo, můžete mi sakra říct, kdo dělá takhle spletitý, tyjo, escape plan další, počkej, otevři to, aha, co to máme napsáno, 3 bomby jsou potřeba na to, abych to tady nějak jako udělal, jo, počkej, no tak toho jsem zvědavej teda, ok, počkej, bomby, to jsou oni, já to musím pak posunout určitým směrem, abych se nedotknul toho redstoneu. Pokud se dotknu redstoneu, tak to vybouchne. Dobrý, zatím jsme v cajku. Hele, hop, dobrý. Ne, nesmíte tam spadnout. Dobrý, ok, možná tam tím směrem, kudy já se na to koukám, tak tam to možná vždycky poletí, teda jako jak to teda vypadá. Dobrý, už jsme skoro u konce s tou bombou. Pojď, hezky to tam dostaň. A...
Jedna tam je, skvělý. Teď musíme další dvě. Další bomba, mezi tím si budu krásně ještě lidi reloadovat. Fakt to vypadá, že tím směrem, kam já koukám, tak tam to poletí. To je docela hustý na jednu stranu, abych se přiznal. Protože to se krásně hodí při tom, když mu tady to chcete vždycky někam. No, hele, vidíte to, teď jsem se koukal tam a fakt to letělo tam, hele. No, nádhera. Aspoň na ten redstone to prostě nepoletí. Takže hele, takhle, dobrý. A hoď to tamhle a už jdem na ten zlatý pleasure plate. Jenže toto bude trošku asi jako obtížnější, protože no, dát to tady do tohohle, to jako fakt teda jako reálně nevím. Kámo, no, teď, pojď. Nice, je to tam, ještě pořád jednu bombu. Sakra, ta poslední bomba mi vybuchla. No, zjalo, to se mi nepodařilo. Trošku moc jsem na to hnal, ty kráso. Nevadí, tak v tom případě to teda musíme takhle nějak tady odhodit. A jo, tak to se mi podařilo jen tak, abych se přiznal. Hle, tudy? Dobrý, a teď už jenom dostat tady do toho a máme to hotový zase. Nějak se tam musíme teda nabugovat, lidi. Pojď, dej to tam. No tak. Mám to tam, skvělý. Jejda, teď to vybuchne. Ou, doufám, že ty zombíci umřeli, pokud ne, tak jsme, počkej, já jsem se tam musím dostat přes tamto asi, co? Ukaž to, jo, to vybuchlo, přesně u mě, no tak to je skvělý, pojďme to tady takhle krásně teďko všechno vyzabíjet, ať se tam můžeme konečně dostat, díky bohu, že mám teda ten minigun, protože kdybychom ho neměli, tak jsme opět totálně v loji, co si budem, já můžu zničit i to sklo, jo, tak to je hustý, jsem taky nevěděl, ale dobrý, pozabíjeli jsme to všechno a pojďme to proskočit a jdem se teda dostat konečně kam dál, rovnou teda můžu zase si nabít, protože jsem se teďko celou dobu nabíjel. A už zase tam nemám žádný náboje. Jsme venku! Paráda! Nice! The end, lidi! Dostali jsme se krásně zombícky zamořený věznice a já jsem na sebe hrdej. Lidi, doufám, že se vám videjko líbilo, pokud hodíte like a uvidíme se někdy příště, když tak u nějakého dalšího zase escapeu. Tak zatím, čus!